Svaz postižený v Kravařích letos slaví 35. výročí od svého založení. Jeho členové se tak rozhodli oslavit malé jubileum setkáním i s jinými svazy z okresu. Na prvním setkání osob zdravotně postižených se sešli zástupci svazu z Hlučínska, ale také například i z rehabilitačního centra v Hrabini. Slavnostní zahájení oslav proběhlo ve farní stodole. Krom občerstvení zde všichni přítomní dostali od města také dárkové tašky s knihou o Kravařích. Zároveň také proběhla autogramiáda autorky této knihy. Tato akce se začala připravovat už v loňském roce, kdy členové svazu postižených oznámili, že jejich organizace trvá 35 let, v archivech začali hledat nějaké dokumenty a začalo se s přípravou. Nejdřív jsme měli představu, že to uděláme jenom takové regionální setkání, ale pak přišli s myšlenkou, že osloví všechny svazy postižených v okrese. No a dnešek je toho výsledkem, že přijeli zástupci z Budišova, z Vítkova, z Lutkeřovic, z Hlučína, z obcí Hlučínska. Je to úžasné, nejsou tady jenom kravařští a jsou tady pozváni i z okolí. Já si myslím, že je to o tom, aby se lidé scházeli, aby si sdělili své prožitky, své nápady, motivace, aby si řekli, co je bolí, co je trápí, o tom je život. Poté se návštěvníci vydali na procházku městem. Nejdříve navštívili domov pro seniory svaté Hedviky. Vážení hosté, milí seniori, milí přátelé, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítala v našem domově, také abych vás přivítala v Kravařích a popřála za nás všechny v našem domově vašemu dnešnímu setkání pěkné zážitky. Poté si prohlédli zámek i přilehlý zámecký park. Následoval slavnostní oběd v Bully aréně, kde si pro postižené spoluobčany i návštěvníky připravili program mažoretky. Něco ze své tvorby přečetla i místní spisovatelka Lídie Rumanová. Města a vesničky moravské, české a slezské prošvejíme autobusy po svých nebo třeba na kolech na naší nové cyklostezce. Poznáváme okolní zámky, kaple. Poté se všichni mohli zapojit do živé diskuze. Město Kravaře vyčlenilo nějaké finanční prostředky pro to, aby tato akce mohla být uskutečněna. Samozřejmě velký dík patří organizátorům panu Kostkovi a paní Petrkové, kteří s touto myšlenkou přišli, a myslím si, že to bude mít velký úspěch. Ta činnost svazu je strašně, strašně bohatá a pravidelně se scházejí v Kravařích. V této chvíli je už 120-130 členů, stále mají další zájem. Do budoucna, protože v letošním roce je to takový záblesk první, protože tato organizace slaví 35 let výročí od vzniku v Kravařích, se rádi setkáme s těmito lidmi opět na naší půdě a můžeme samozřejmě diskutovat o dalších věcech a problémech lidí v tomto věku, které trápí nějaké ty civilizační choroby, a určitě toto budeme podporovat. První ročník setkání ovšem nebyl tím posledním. Všichni se totiž těší na ten další a mohla by tak vzniknout příjemná tradice. Z Kravař Simona Janíková.